Je to cirka, nebo skoro asi to tak bude pomalu 50 let, kdy vlastně před 50 lety něco obdobného vlastně obyvatelé Janova zažili, kdy se vlastně zrekonstruovala kompletně mateřská školka a za těch 50 let samozřejmě potom docházelo k drobným opravám, rekonstrukcím, výměně střechy, rozšíření, řekněme, té západní strany, plus nějaké opravy toalet, byly tady opravy umýváren, ale de facto pořád se to tak, ten objekt udržoval ve velmi slušném stavu. Ale měli jsme možnost získat nějaké dotace, takže jsme se pustili v roce 2021 do rozsáhlého projektování s panem inženýrem Martinem Novákem a Alenkou Jadrnou, s kterou jsme vlastně procházeli mateřskou školku. Připravili jsme kompletně projektovou dokumentaci, požádali jsme o nějaké dotace, nakonec nějaké dotace přišly, takže jsme se pomalu s odvahou zastupitelů a nás všech pustili do kompletní rekonstrukce mateřské školky a výsledkem je dneska to, kde sedíme, stojíme a to, co je za námi. Já jsem za to hrozně vděčen, protože to opravdu byla práce náročná. Tady určitě já musím vyzvihnout za prvé celý kolektiv mateřské školky, včetně paní ředitelky, protože kompletně přestěhovat mateřskou školku do náhradních prostor na pomalu rok, udělat to, řekněme, rychlostí kulového blesku za 14 dní, tak aby ty děti prostě mohly fungovat a tak, aby byly spokojení a nemuseli se prostě bát v těch náhradních prostorách nějakým způsobem fungovat. Za což já jsem hrozně vděčen a to samé vlastně se teďka děje opět po ukončení rekonstrukce a celou školku jsme nastěhovali zpátky. Takže za to děvčata veliké dík, protože si myslím, že to opravdu nebylo jednoduché. S tím samozřejmě souvisí i poděkování Jirovi Prchalovému, protože ten jako člen stavební komise nebo šéf stavební komise vlastně pomalu každý týden, když ne jednou, dvakrát jsem chodil na mateřskou školku, řešili jsme veškeré věci, řešili jsme stavební problémy, řešili jsme prostě způsob rekonstrukce, kde se pořád něco prostě objevovalo. Do toho určitě práce Jaromíra Drábkového s Pavlínou, kde prostě jsme řešili dotační věci, papíry, neskutečný, řekněme, časový dogma, kdy se prostě řeklo, za 5 dní to musíte mít a prostě přesto nejel vlak. Takže jsme řešili i věci třeba na dovolených, když jsme byli, Pavla za to byla určitě velmi ráda, když jsem hodinu lítal za nima po lese a telefonoval jsem a řešili jsme, co je všechno potřeba doladit a udělat. Takže je to opravdu věc, která nás čála opravdu hodně času, hodně energie, ale já jsem rád, že ta školka je dneska v takovém stavu, že se nemáme za co stydět. Dodavatelem vlastně celé opravy byla firma Profistav, ta se postupně přejmenovala na firmu Gasco, to znamená, že my jsme vlastně celou tu dobu spolupracovali hlavně teda s Romanem Kučerovým, který to tady měl na starosti, za co určitě potřeba poděkovat. Taky bohužel tady zatím dneska není, ale má přijet taky. Určitě je potřeba poděkovat dotačnímu programu od Masky a potom Pardubickému kraji, kdy vlastně tady byl i na návštěvě hejtman Pardubického kraje Martin Netolický, který nám vlastně přispěl taky 1 000 000 korun. I v té době, kdy ještě byl vicehejtmanem Michal Kurtyšů, i on se tady vlastně na tom podílel, kdy vlastně opravdu ty peníze nám šly takhle na ruku. Buďme rádi, že ty peníze, které jsme mohli investovat, že jsme investovali rozumně, že jsme investovali do dalších generací, které jsou před námi. Já doufám, že ty lidi, kteří tady prostě projdou tou mateřskou školkou, tak jak jsme tou školkou prošli někteří z nás, že jo, ani, a prostě máme na co vzpomínat, tak doufám, že i ty všechny ostatní, ať rodiče, tak i ty děti, budou rádi za to, že máme nádherně zrekonstruovaný objekt, za který se nemusíme stydět a de facto ho máme nachystaný tak, že je to opravdu energeticky úsporná budova, ale je to objekt, kde prostě já doufám, že těm dětem i rodičům, i paní učitelkám bude líbit a budou tady spokojeně fungovat a budeme prostě pyšní na to, že ty dětičky se tady naučí ty základy, které potom dál o pár metrů budou používat ve škole. Za mě všechno. Já teďka poprosím paní Kovářovou jako ředitelku mateřské školky, aby nám o nás řekla pár slov. Děkuji. Takže dobrý den. Já bych vám všem chtěla poděkovat za to, že jsme se tady takhle společně sešli.
Toho děkování tam bylo hodně, pane starosto, nevím, možná jsem přeslechla. Já bych ráda poděkovala všem zastupitelům za tu odvahu do toho investovat, prostě jak finance, tak čas, tak síly. Asi bych ještě ráda poděkovala zaměstnancům obecního úřadu, který tady odmakali spousty hodin, aby měli neskutečnou trpělivost s našimi nápady a prostě to, co jsme po nich chtěli, vždycky byli ochotní nám s tím pomoct. A pro mě asi takovou, jakoby, co bych tady nejvíc vyzvihla tady na té rekonstrukci, nebo čeho jsme chtěli dosáhnout, tak když pan starosta přišel s tím, že teda půjdeme do rekonstrukce, říkám, otevřeme tuhle jihovýchodní stěnu Sluníčku. Pamětníci si pamatuju, tady byla plná zeď s malýma okýnkama, dneska ta školka je otevřená a my jsme chtěli to sluníčko dostat do té školky. Takový sluníčko, který nepálí, ale hřeje, takový sluníčko, který vás nebude oslňovat, ale bude ukazovat těm dětem prostě bude svítit na cestu, na tu jejich životní cestu a já doufám, že si kus toho sluníčka odnesete i vy dneska tady od nás a pak ty děti, které tady tou školkou projdou, tak je tam bude stále hřát a budou na tu školku vzpomínat jenom v dobrém. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost Ježíše Krista, který miluje děti a žehná jim, ať je s vámi se všemi. Dobrořečme Pánu, Bohu díky. Takže já s dovolením přestřihnu a pojďte za náma dovnitř. Pojďte se podívat, jak ty děti se tady u nás mají a budou mít.